Zdravičko všichni, já vás zdravím nového videa. Dneska se podíváme na to, co nás čeká 12.3.2024. Únoru nám Behavior představil nějaké nové věcičky, které nás čekají. Jedna z nich byl nový killer, který se jmenuje The Unknown a nový survík, který se jmenuje Sable World. The Unknown je taková creepy postavička. Uvidíme, co ten killer, jak ten killer bude vypadat na live serveru, Sable Ward je celkem pohled na pohledný survík. Co jsem také slyšel, tak hodně lidem se líbí, takže počítám, že ji budeme potkávat hodně často. Jak jsem ji zmiňoval, 22. vyšel nový killer a nový survík, ale také spousta změn do hry. Většina se týkala některých killerů, který bylo potřeba nějakým způsobem vybalancovat. Jdeme se na to podívat. Jedním z nich je Pigina. Zvedli jí ambush na 2,3 vteřiny z původních dvou vteřin, snížili ji cooldown z úspěšného útoku z 3 vteřin na 2 vteřiny a snížili cooldown na mysnutý útok tím embušem uh, na 1,5 vteřiny z původních dvou vteřin. Trošku ji upravili ten crouch, je vlastně to její skrčení. Uh, ten moment speed, pokud ona je v tom crouchi, je o 0,2 m za sekund rychlejší. To znamená, že se bude pohybovat mnohem rychleji. A zároveň snížili tu dobu, než ona se vlastně jakoby crouchne. Jo, vlastně stojí, běhá a než ona se crouchne, tak to trvalo 1,3 vteřiny. Teď to bude ponovu jenom jedna vteřina. Pouze jenom jedna vteřina. To znamená, že bude moci více využívat ten m a nechodit jenom s m 1 Velká změna se týká těch jejich trap, to jsou ty pastičky, které dává na hlavu těm lidem. Ta pigina teď on ponovu neuvidí auru těch jigsaw boxů. To znamená, to jsou ty skřínky, do které strkáte pazury a snažíte se, to tam vy, snažíte se to tam vyluštit. Tak teď on uh, defaultně pigina tyhle ty boxy neudí, takže si je potenciálně nebude moc hlídat. To budete celkem to bude pro ní celkem problém. Za další zvedli ten časovač té pastičky, co budete mít na hlavě, z dvou a půl minut na 3 minuty. To znamená, že budete mít tři minuty na to, abyste si tu pastičku, pokud je aktivní, sundali z hlavy. Tady bych jenom zmínil malinkatou drobnost, pár věcí, které tady budu zmiňovat, se budou měnit, ale to si povíme později ve videu. Další postavička, která projde tou změnou, je Hagina. To je ta malá potůrka, která kreslí ty trouhelníčky na zem. Zvedlí teleport distance, to znamená, to je vzdálenost, na kterou ona je schopná se teleportnout ze 40 na 48 metrů. To znamená, o 8 metrů dál se bude moct portnout na potenciálně sepnutou pastičku. Doba, po kterou ona kreslí ten krásný trouhelník na zem, už nebude vteřina, ale 0,9 vteřiny. To znamená, že to bude kreslit mnohem rychleji. Za další se mění doba, po kterou ta pastička bude sepnutá. Do posud to bylo 5 vteřin, nově to bude 6 vteřin, to znamená, že ta trapa, to je její vzezření, tam bude o vteřinu déle. No a samozřejmě, aby to studující neměl úplně jednoduchý, tak další věc, která se mění, je ta doba, po kterou vy krásně zamažete tu pastičku. Dřív to bylo půl vteřiny, teď to bude ponovu 4 vteřiny. Zároveň snížili tu vzdálenost, po kterou, na kterou vy se musíte přiblížit k té pastičce, než ona sepne. Teď to bylo 3 metry, teď to bude ponovu 2,7 metrů. To znamená, že tam trošičku ubrali. No a máme tady klauna. Co si budeme? Klaun za mě mnou konkrétně nejvíc hejtěná postava. Hodí po vás flašku, máte nulový speed, vidíte úplný prdlajs a ještě se vám ten hajzl směje, jak vle, že byste mu radši jednu vpálili. <laughs> Takže za mě Jdem se podívat, co zamýšleli s klaunem. Celou dobu mluvím o tom, že by ho mohli nerfnout, to znamená, že by ho mohli trošku udělat méně vražednějšího. Tak uvidíme, co nám Behavior připravil. Klaunovi byl zvýšený antidot speed boost 5 vteřin na 6 vteřin. To znamená, že pokud se nadechá, tak uh, je rychlejší o vteřinu déle. Super další buff. Ano, a máme tu další buff. To znamená další vylepšení, protože je to chudáček. A to ten, že vlastně po dobu, když vyhodíte tu žlutou flašku, tak se pak nadechujete a trvá to, než se nadechnete a než dostanete ten speed boost, tak to trvalo dvě a půl vteřiny. Teď to budou jenom dvě vteřiny, protože co? Protože to potřebuje... Nakonec, aby to nebylo málo, tak mu dali do základu ne čtyři lahve, ale šest lahví, abych měl víc a mohl vás více srát. Takže super, jsem úplně natěšený. No a, ale aby řekli, hele, survíci, aby jsme na vás nebyli úplně tak zlí, tak vám snížíme ten blur efekt, pokud vás trefí tou růžovou flaškou. To znamená, pokud vás trefí afterpísem, tak byste měli být asi pravděpodobně schopný vidět trochu lépe. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Takže u pana doktora, když jdete k němu ráno a čekáte tam celou dobu v čekárně, <laughs> takže u doktora zvedli šok terapii vzdálenost z 10,7 metrů na 12 metrů. Šok terapie je ten jeho basic skill, který vlastně on natáhne jenom a vlastně vystřelí to směrem na vás. Tak v tom případě ten elektrický výboj, který vás může potenciálně trefit, je o 2, necelý 2 metry delší. A zároveň, aby to bylo tak jednoduché, tak ono to chůku trvá, než vy vlastně s tím uh, s tím doktorem, když vlastně se to snažíte trefit toho survíka, tak vlastně vy to nejdřív musíte jakoby načaržovat a ono se to pak teprve pustí. Tak ta doba je zkrácená o 0,2 vteřiny. To znamená, že to bude uh, kástit mnohem rychleji, jako kouzlit mnohem rychleji. Pak tady máme Demogorgona. Demogorgon. Uh, uh, je primárně určen k tomu, aby skákal tou M2, oni tomu říkají shred attack, tak ten shred attack bude, ten cooldown, než budete moc skočit znova, pokud se skočil jednou, tak ten cooldown bude o 0,3 vteřiny kratší, to znamená, že bude moc skákat častěji. Já si myslím, že ten Demogorgon si to celkem zaslouží. A pak tady máme Huntersku. Hunterská, mm, nevím, jak, nevím, jak na ní koukáte vy, jestli je silná či slabá, každopádně se rozhodl Behavior přidat další dvě sekery do jejího balíčku. To znamená, že bude začínat se, že bude začínat se sedmi, sedmi sekirama. Ne z pěti, ale ze sedmi. Za další jí zvedají v movement speed, pokud ona natáhne tu sekiru a chce ji po vás hodit, tak měla 3,08 metrů za vteřinu. Teď kon bude mít 3,54 Mimochodem Survík má 4 metry za vteřinu, takže furt bude pomalejší, ale bude o něco rychlejší, než byla do poslu. To znamená, už to bude trošku těžší. Za další zvedli Wind Up Speed o 10%. To by mělo být ta pasáž, kdy vlastně ta sekira už letí, tak ten projektil by měl letět o 10% rychleji. Buď, anebo to bylo myšlený tak, že ji o 10% rychleji nabijete do max speedu. Tím se nejsem úplně jistý. <laughs> Dalšího tady máme Blighta. U Blighta tam měnili uh, spoustu addonů. Mám pocit, že toho Blighta poměrně dost rapidně změnili. Uh, za mě k horšímu. Uvidíme. Jaký máte názor vy? Napište klidně do komentáře. A za další, za další, uh, Behavior se rozhodl, že bude měnit uh, Mangle status, to znamená, že on, on, vlastně vy ve chvíli, kdy máte Mangle status, ať je to uh, na základě perků, či nějakých addonů od killera, je to vlastně ten termín, kdy máte zlámaný hnáty a vlastně vaše hýlování je o 25% pomalejší. Teď on to udělali ponovu tak, že vy jste vlastně ten Mangle status měl do té doby, dokud jste se plně nehýlnul. Jo? Do té doby jste prostě měl zlámaný hnáty. Dávalo to svým způsobem smysl, ale Behavior se rozhodl, že to je trošku silný, že to je až moc silná záležitost, tak se rozhodl, že ten Mangle status nebudete mít do té doby, než se healnete, ale budete ho mít vlastně jenom po určitou dobu. Tady se rozhodl, že to bude v rozmezí od 60 do 90 vteřin. Jo? To znamená minuta až minuta a půl maximálně závislosti na některých adonech a na závislosti na způsobu, jakým ten Mangle status dostanete. No a pak tady byly nějaký změny, nějaké e, nějaký vylepšení e, v Bloodwebu, tak víme, co nám tam Behavior připraví. A jak jsem již zmiňoval, jdeme se podívat na malinkatý změny, který Behavior oznámil 7. 3. roku 2024. Samozřejmě nás čeká patch 7.6.0 společně s nějakýma úpravama killerů. Jak se jak bylo zmíněno, bude se nějakým způsobem bufovat Hagina, Pigina, Hunterska a Clown. A malinkatej Adjust dostane Demogorgon, Doktor a The Blight. Tak, nový content, samozřejmě ten už určitě víte, viděli jste spoustu videí, dokonce i nějaký gameplay, a jste u mě na kanále. A jedná se o Sable Ward a The Unknown Killera společně s novou mapou, která se jmenuje Greenwell Square a společně samozřejmě s novýma perkama. Nicméně na základě našeho testování na public serveru uh, se se behavior rozhodl k některým změnám, a některé ty změny jsou celkem rapidní a je celkem důležité tady zmínit. To znamená, můžete dávat si bacha, ať vám něco neunikne, protože se jedná o opravdu velké změny. První změna se týká killera The Unknown. Jak bylo zmíněno, vznikl nový status u jeho UVX a, a to ten, že vlastně ten weekend status, jelikož ty survíci měli celkem easy se z toho weakness statusu dostat, prakticky ten killer měl co dělat, aby to UVX vůbec využil, to znamená že vy vlastně potřebujete jeden hit na to, abyste na něj aplikovali ten weakness status, takovou tu halucinaci kolem hlavy, tak než jste byl schopný ho hitnout znova, abyste z toho prakticky měli nějaký efekt a ten survík dostal hit, tak ten survík, jemu stačilo na vás jenom chvíli koukat, prakticky si ten status dostal z hlavy poměrně rychle. Takže se rozhodl, že ten status bude o 6 vteřin delší. To znamená, že pokud budete mít ten weakness, tak to, než si to z té hlavy sundáte, tak to bude trvat o 6 vteřin déle, což už je celkem... To znamená, že tomu killerovi to dá větší možnost ho využít. A za druhé, změnili tam, vy když vlastně s tím killerem trefíte toho survíka přímo, tom tím projektilem, ne tím výbuchem, ale tím projektilem, tak vlastně ten projektil, když proletí tím survíkem, tak je hindered ne o 3%, ale o 6%. To znamená, že běhá pomalej, abyste pochopili, co znamená termín hindered. Zároveň upravili jeden addon, jmenuje se Homewind Maska, tak ten addon způsoboval to, že jste byli blindnutí nebo slepí po dobu 45 vteřin, teď to bude po celou minutu. Jak jsem zmiňoval Piginu, to je to rostomný prasátko, tam jsem zmínil to, že vlastně ta trapa, po kterou je aktivní na vaší hlavě, tak že, bylo, že, to bylo změněné z dvou a půl minut na tři minuty. Behavior se rozhodl, že to bylo celkem dost, že to bylo trošku přehnaný, takže se rozhodl tuhle tu věc vrátit zpátky na původní pozici. To znamená, že vy vlastně budete mít tu trapu ne na sebe 3 minuty, ale zpátky jenom dvě a půl minuty. Změna se týká taktéž huntersky z původního plánu a to ten, že vlastně ten movement speed, jak jsem zmiňoval, to, že když má nataženou tu sekiru v ruce a chce vás trefit, měla 3,54 metrů za sekundu, a přišlo jim to celkem dost silný, popravdě tomu docela rozumím, tak to zase vrátili zpátky na původní verzi, kde měla 3,08 metrů za vteřinu. To znamená, ten ten její buff byl zrušen. Za další, můj oblíbený clown. I clowna se dotkne původně chtěný buff a to ten, že uh, všechny ty věci, které jsem zmínil, jsou stejný. Jediný, co se změní, že ten červený addon Red Hat Spinky Finger, to je takový ten addon, kdo vlastně vytrefíte napřímo toho survíka, tak pokud ho trefíte napřímo toho survíka, tak je exposed a ten killer je schopný vás zabít na ránu. Je to něco jako Sekira u Huntersky. Tak vlastně přistup, přistoupili k tomu úplně stejně a udělali to, že vlastně i kdybyste měli těch flašek 30, tak prostě vám to, pokud si vezmete tenhle ten addon, tak budete moct mít pouze a jednu tu jedinou flašku. To znamená, když si k tomu dáte dalších 10 adonů, který vám zvyšuje počet flašek, furt budete mít jenom pouze jednu jedinou flašku. Aleluja! Thank you! A teď se podíváme na Sable World. Sable Ward, velká změna u některých perků. Pozorně poslouchejte, nebo vám to uteče a pak se budete divit kurňa, co se to děje. Takže Invocation, to je vlastně ta část, kdy vy vlastně klečíte u toho kruhu v basementu a děláte nic. Můžete si zatím jít udělat kafe. <laughs> Takže tohle ten, tu invocation změnili. Původně to mělo opravit 15% z generátorů. Všech generátorů. To znamená, že se to vyplatilo z začátku. Jestli jste viděli moje minulý video, tak tam bylo popsané, že vlastně když jsem to spočítal, tak se to vlastně úplně nevyplatí sedět dole v, v basementu a nic tam nedělat. Za tu stejnou dobu byste udělali mnohem víc na generátorech a ještě k tomu ve finále nebudete broken. Takže tenhle ten, ten perk bude změněný, kompletně změněný, úplně jinak, že vlastně ano, ne úplně kompletně, samozřejmě musíte do toho basementu to tam klečet, to je stejný, ale nedá to 15% ke všem generátorům, ale 10% permanentně. To znamená, že vlastně vy prakticky aplikujete brand new part na všechny generátory. Takže to je velký game changer. A ten perk už má opravdu value. Opravdu, teď kon, už to bude stát opravdu za to. To znamená, že věřím v to, že si ten killer, ten basement bude opravdu hlídat, protože teď kon to, jestli to bude takhle, tak jak říkají, tak ten perk bude fakt hustý. Na to se fakt těším. Další malinká ty update se týká jeho druhého perku Strength in Shadows. Ten perk dělá to, že vlastně, vy jste šli vlastně do basementu a tam jste se mohli healnout. Vlastně takový self-care v basementu. Uh, jelikož to bylo takový mehl, tak se rozhodli, že oproti PTB uh, a původních 60% healu to zvedli na 70%, to znamená, že se budete hýlat o 10% rychleji, než bylo původně plánováno, což je super, za mě celkem fajn. A teď samozřejmě opravdu jako fakt gigantický update jejího perku, který se jmenuje Wicked. Tak ten perk Wicked dělá teď ponovu to. Původní verze byla ta, že vám to jenom, když jste byli v basementu, tak se vám načítal nějaký tokeny a za ty tokeny jste měli ten uh, mangle status kratší a tak dále, takový blá, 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 blá. Ne, ne. teď komponuju úplně totálka, poslouchejte, poslouchejte pozorně, poslouchejte, fakt pozor Vy jste schopný sám sebe anhuknout, pokud jste pověšený v basementu. To znamená, pokud vás tam ten killer pověsí do basementu a vy budete mít ten perk, tak se budete schopni sám na 100% odháknout to prostě banger největší, úplně game changer, to znamená wicked totální pecka. Vy prostě, když budete pověšený v basementu, mám wicked, I don't give a, víte co, a normálně se se Ve finále, pokud se odháknete vy sám, nebo mám někdo k tomu pomůže, to už je na vás, tak vidíte killerovou auru po dobu 20 vteřin, to znamená víte, kde je, kam jde, kterým stěnem se ubírat, takže za mě je úplně wow, to peckový perk, docela se těším, až to vyjde live 12.3., budu se těšit. A ještě malý bonus, od 12. do 27. března budou na Twitchi probíhat dropy, můžete tam dostat uh, charm, badge nebo banner. To znamená, když mě přijdete sledovat na Twitch v tomto rozmezí, můžete dostat tyto skvělé odměny. No a pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát v odběr, samozřejmě i nějaký like a i dát nějaký komentář. Vidíme se příště, čus!